Takže krásný den, kamarádi. Další den. Vyspal jsem se konečně první den, tyhle, dobře. To je tak neskutečný feeling, tyhle. I got a feeling. Prostě, tyhle, nevím, spal jsem asi 7 hodin. Krása, tyhle. Dneska je docela i příjemně ráno, což mě překvapilo. A já jdu poprvé zkusit cestu do práce, tyhle, odsaď. Takže to teda asi tyhle skoro dvakrát díl. Ale hold, nedá se svítit, no. Nebo jako dá, ale jdem na to. Tak, já jsem teďka akorát na ládví, jdu vlastně zasádrovat díry po hmoždinkách a tak dále, takže už nemusím pospíchat, mám čas do pondělí. Takže udělám takhle, pak odvezu gauč, který už je jako poslední věc a všechno to bude fajn. Jo. Hustě, tady už skoro nic není, ne? To je prázdně, to je mega bozvina. Takže tak, no. Já počítám, že si pak dáme nějaký jako rozlučkový díl s ládvím, kde udělám tam jako sestřih míst a věcí, kde jsem jako trávil ne čas, ale třeba prostě restauraci, kam jsem chodil většině jíst, Vietnamce, kam jsem si kupoval chodit svačiny a tak dále, takže snad to vás to bude bavit. To počítejte někdy třeba příští týden, až to tady předám v klidu a budu mít čistou hlavu. Jako můžu vám říct, že teďka už se mi tak jako, jak už vím, kde bydlet, mám to všechno zařízený, tak už člověka to tak jako trošičku opadne a je takový jako víc free, víc v klidu a to je to hlavní. Tak já jdu na to. Poslední velká věc jde pryč, pak už jenom dovymalovat. Zasádrováno všechny díry po hmoždinkách, takže za den, zítra si dám možná voda, takže sobota, připraveno k přidání, v pondělí předávám. Tak držte palce, ať se nepozabijem, ty vole. Já se taky myslím. Dobrý, jdem to tam dát? Pravý přední? Yes, low battery, umře to. 3, 2, 1. Okay. Takže co je dneska vůbec? Čtvrtek? Čtvrtek zabrou, konečně jsem tak jako nějak trošičku v klidu. Nějakým způsobem jsem si už konečně odpočinul, což je naprosto golden, tyvo. Už začínám být i unavený, což je skvělý. Proč? Protože já když jsem jako v napjatých situacích, tak moje tělo prostě úplně ignoruje veškerý jako fyzický potřeby, jako je jíst, spát a tak dál. Což na jednu stranu, když potřebuji fakt jako nějaký extrémní výkon, tak je naprosto golden věc. Je to fakt skvělý, když musíte, tak prostě makáte. Já jsem schopen prostě jet 3 dny v kuse. A jsem úplně v pohodě, ale pak jak to dodělám, tak to prostě všechno ze mě opadne. Úplně top. Takže jako je to praktické, ale nechcete to, protože když jsem vypjatej zase, mám nějaký prostě stresy, tak prostě neusnu, protože prostě moje tělo tak funguje, no. Takže tak. Pomaličku a jistě se nám zase vlogy začínají vracet do nějakého normálu, stěhování za mnou. Jak asi chápete, tak prostě bylo to fakt rychlý, hektický a holt jsem to prostě nějak pofackoval, vlogy trošičku utrpěly. Ale to vůbec je, tak to je prostě život, no, a ty daily vlogy prostě reflektují ten život hodně. A jelikož jsou to fakt jako daily vlogy jako nejvíc true podoba daily vlogů, protože prostě každý den vyjde to video z toho dne. Takže prostě když se děje něco, tak se něco děje a když prostě makám, tak nemám čas moc natáčet, což asi chápete. V každém případě Projekt Spitfire se bude blížit zase do dalšího stádia. Počítám, že do měsíce už přijde elektronika. A teďko vlastně, jak mám Patreon, pokud nevíte, tak můžete přispívat na moje denní vlogy na Patreonu. Odkaz dole. Na co ty peníze potom z toho Patreonu jdou, hlejte se různě. Občas přidám třeba na techniku. Teďko jsem třeba vybíral nějakých pár dolarů, co tam bylo a kupoval jsem za to vlastně receiver do toho Spitfireu a motor. Takže víceméně ty peníze, které tam se vždycky nastřádají,
tak nějakým způsobem padají zpátky do toho vlogu, to co vidíte, to co vás baví, co vidět chcete, tak nějakým způsobem potom zase to tam odrazí. Takže není to tak, jako že bych na Patreonu prostě jako sbíral prachy a pak si šel koupit véčů. Takže tak, kdybyste mě chtěli podporovat, jak říkám, Patreon dole, je to úplně svobodná vůle, kdo chce, kdo může, kdo nechce, nemusí, hele, je mi to úplně jedno. V každém případě, kdokoliv mě takovýmhle způsobem podporuje, tak velký big up i za ty malý částky, je to prostě fajn, protože on, když se vás potom sejde víc, tak to prostě bude dělat víc a budu moc zase, nebo ne, budu moc, jako já ty prachy do těch věcí, co tvořím, spůj stejně, ale prostě je to hrozně příjemný, když vidím, že se jako nějakým způsobem ty lidi podílí na tvoření té věci, která mě baví. Tak joj. Já úplně hrozně moc dívám, až za chvilku spám, musím se střídat vlogísek a půjdu spinka, takže vlouč. Vlouč on in progress skoro už, no. Dneska jsem vlastně vyhodil poslední gauč. No poslední, já měl jenom jeden. A byla to poslední věc v tom bytě, teď už jenom vymaluju. A je to ready. Nebo vymaluju a pak to uklidím, protože zase zamažu hromadu věcí. Jsou prostě nějaký věci, které úplně ta barva nekryla, takže potřebuji spíš jako to jenom dotáhnout a tak dál. Mám na to celou sobotu a neděli, takže to bych byl dement, kdybych to nestihnul už. Když jsem za vlastně dva dny to s klukama, nebo s Ondrou a pak s Ondrou a Martym dokázal úplně celý odtahat a vyklidit, takže to musím dát, i kdybych nechtěl. Takže tak, kamarádi, mějte se parádně, užijte si krásný život, užijte si krásný den. No a já doufám, že vás tady to ještě nějakým způsobem baví. Takže co? Neumřete na to teplo, je to tam fakt hustý. Jo, to ještě musím říct. Zjistil jsem, že si 95% lidí kolem mě už stěžuje na teplo, takže tam fakt musí být hit, já jsem docela happy. Ty se teď krásně, zítra, čus.